Takže ahoj, tady Pufas, já vás vítám u dalšího rozhovoru Cream.cz. Mým dnešním hostem je DJ Bass, DJ BA2S. Co je to správný, jak to mám vlastně říkat? Vidím tady BA2S. No, Bass nebo BA2S. Je to jedno. No, je to jedno. Je to jedno. Hlavně je to jedno. Oni mají lidi tendence sami o sobě to poangličťovat, takže jsem o sobě slyšel, že prý jako Batus a takovýhle věci, tak ne, přátelé, takhle ne. Baťoch, rozumím. No. Dobře, prosím tě, zajímá mě, co teď? Máme tak jako 2 roky, jsme byli doma, už to vypadá možná dobře, teďka se sice dějou šílený věci, do toho nechci úplně zabrušovat, ale jako, co ty teď, co vlastně děláš, jako hraješ, rapuješ, zakládáš rodiny, firmy, stavíš komíny, já nevím, jo, ptám se. No, jak se má Bass v roce 2022? No takhle, poslední 2 roky to byla bída docela s hraním teda. Asi jako u všech. A s cestováním a tak, prostě se vším, co mám rád. To znamená, že seš cestovatel, dá se říct? No tak turista. V rámci možností něco mezi. Jasně. Jako nic moc velkého, ale tak decánko. Nicméně teďka se mi to krásně zaplnilo, teďka ten duben je krásně plný a to, takže teďka se docela začíná dařit. Jasně, to, že prostě jako DJ jezdíš někam hrát prostě, no. A je to, tam jsou třeba jenom DJský akce, nebo je tam nějaký koncert, ty hraješ před, po a tak dále. Nehraješ třeba s nějakou konkrétní kapelou? To úplně ne, jako občas někomu takhle kryju záda, ale to je spíš takový nahodilý. Jasně. Ale není to, že bych byl jako DJ nějaký kapely nebo tak. Rozumím. A co jakoby jinak? Jako ptám se, že když jsem dal rozhovory, tak jsem se někoho ptal, ale ty 2 roky, jak tě to jako poznamenalo? Mám totiž pocit, že někdo se jako uzavřel, někdo jako chce víc komunikovat, někdo si řekl, já ten čas využiju, nebudu jenom jako hnít u Netflixu nebo u YouTube a začnu se učit, já nevím, stříhat videa nebo malovat nebo dělat obrazy. Jako, jak jsi to měl ty, tohleto? No já jsem spíš jako čekal na zázrak, no, až to opadne, doufal jsem, že to opadne a to bude zase normální, že budu normálně moc zase žít jako dřív. No. Jasně, ale myslím to tak, jako že pracoval jako, jsem z domova, nebo... Chodil jsem do práce, pracoval jsem z domova, nevím, no, co jsem ale dělal. Ale měl jsem něco takového, by si řekl, a je vlastně čas na to, nikdy jsem neměl čas na to, abych si sedl a něco se třeba naučil, nebo víc četl knížky, nebo... Já nevím. Jo, tak jako zdokonoval jsem se právě ve stříhání videa, tady ty věci, After Effects a takhle, pomocí tutoriálu na YouTube. Okay. A jako trošku jsem se v tom posunul, takže jako něco tam je, no. Takže teďka už jsem se těšil, až někam moc vypadnout, něco natočit a sestřihat a tak. Jasně, takže turista si dělá záznamy a takové dokumentičky prostě z cest. No, jsou videa. Videobloger. No to ne, právě. Já se tam jako neukazuju, ani jasně. Tam nemám ksicht. Jasně. To jsou spíš taky jako obrázky, záběry a tak. Okay. Když se vrátím k tomu hraní, tak často mluvím o jako bublinách, jo? To znamená akce, na který jezdíš, tak si troufnu říct, že jsou nějakým způsobem specifický, jakože můžu je někam zařadit, jako, jo? Myslím to třeba jako hudebně a celkově, co se tam jako potká za lidi, jako, jo? Že, tak bych řekl, Bass, takže bude hrát, když bude hrát Sodoma Gomora, nějaký hardcore rap, něco freestyle, nevím, jakoby... Popiš mi trošku tady ten svět, jako. No. Jestli to míním jako správně. Takhle, ve valné většině jsou to spíš srdcaři, který, když si mě pozvou, tak už většinou vědí, do čeho jdou a nechodí za mnou jako za jukeboxem, ale jako vědí, co ode mě čekají a většinou jako dostanou, co čekají. Jasně, to znamená, osvícenci vědějí, co si pozývají. No, a samozřejmě Sodoma Gomora tam, když dělají jako si akci v Praze, tady v tom, ve Stormu. Vždycky to bylo 4x do roka, 3x do roka, teďka to bude vlastně, že na Vánoce to zrušili, tak teďka budou vlastně Velikonoce akce a tak tam si mě pozvou jako DJ a vlastně my jsme na stejné vlně, protože já si dám hororkorový set a prostě vyřádíme se u toho mega. Hele, řekni jména, jako, že víš, jako, že
bych si třeba řekl, dobře, takže půjdu na base, bude hrát nějaký horor, takže bude hrát kapely jako... No tak od toho českýho, že jo, Sodoma Komora, Masový vrazy, nevím, já jako ty jména ze mě jako nevylezou. Rozumím, hned. Klasika při rozhovorech. Je to, pak je ale to. Jsem schopný zase někde dát úplně jako, že reggae set třeba vyloženě, okay. Protože jako na Jamajce si ujíždím hodně a potom jako takovou klasiku a potom takový ty jako boom-bapový věci, které vznikly třeba loni nebo tak, který mají třeba jako nový zvuk. Jasně, jako, jak říká Redman, 2000 now. 2000 now, ale prostě, jasně. Já nevím, jak to popsat. Rozumím. Musíš přijít a poslechnout. Jasně, rozumím. Zároveň, jestli jsem to zachytil dobře, tak ty jsi teďka někde byl i za mikrofonem, Zverina, To je teďka čerstvý, myslím, že venku. Dokonce. No takhle, ono to je jako čas od času, všechno to vlastně stojí na tom, že já jsem hrozně jako zabržděnej v tom psaním textu a vždycky mi hrozně trvá, než něco napíšu, protože asi jsem si dal tu laťku nějak moc vysoko a teďka se mi podařilo konečně jako udělat pecku se Zverinou, který jako pozval na feed a ta pecka se jmenuje Mobil a zrovna teďka jako vylezla ven nedávno. Kapka za kapkou, apka za apkou, jako by mi v palici hučel včelí roj. Zvedám oči od toho, čemu říkám zdroj. V reálném životě se ale cítím jak toj. OK, když bych měl jako ten klasický, víš, jako budu hledat ty titulky, jako bez. Bas zpátky ve hře, chystá desku, já nevím co, prostě, jako bude to takový to náhodilý, nebo vlastně tam máš takovou, jak si říct, ambici, ale no. Jako, že by si řekl, ty vole, teď mám docela slinu, možná bych tady, mám za 2 roky v šuplíku nějaký texty, jako. Hele, jak jsem říkal, mě to visí na tom psaní, jinak jako mě to baví. Mě to baví repovat prostě. Když jsme měli teďka turné s Chaosem v roce 18, tak to jsem se tam vyřádil, protože já jsem takový starý exhibicionista a tam jsem prostě fakt jako jsem si to dal. Tam jsem si to užil. Nicméně to visí na tom psaní, takže já než něco napíšu, tak to trvá. Jednu sloku sereš měsíc. Ne, jednu sloku seru 2 roky, kámo. OK. Čili vlastně, když někdo jako přijde a ty řekneš, jo, rozumíme si něco, zrovna jo. To tam je, tak no, jdeš a, do toho. A když je ten člověk trpělivý a vydrží si počkat a mě to prostě dojde to do toho bodu, že jako jsem schopný to napsat, tak se to občas povede, ale prostě... Rozumím. Je to těžký, no. Jasně. Zároveň, když skočíme někam jinam, než jsme začali, říkal si, ty vole, ty tady máš Public Enemy, ty vole, a dneska má Flavor Flav zrovna jako narozeniny, protože mu je kolik? Myslím, že 62 nebo 63, a teďka nevím. Podívám se taky teďka přesně, no, nevím, jako a myslím, zlady. Že 62. Jo, což je totální úlet, jako. To je, no. Protože já si říkám, my jsme ta generace, a teďka to budu opravdu hnusný, že my vlastně ty naši hrdinové nám budou jako odcházet a my to zažijeme. No. Víš, jako, že si na někom 20 no. let a tak oni už některý odcházejí. My jsme že? Teda stejně starý jako oni, kolikrát. Nám není 62, ale je plno raperů, kterým je 40, 42, 45. Že jo? No, jo? Je to tak. A to znamená, když jenom jako skočím k těm Public Enemy, tak vždycky byl tam takovou klasickou otázku. Co byl ten první impuls, který jsi řekl rap? Nebo muzika? Nebo nějak se v tom chci hrabat? Jako? No, tak to bylo asi od dětství, jsem se zajímal o muziku a vlastně jsem si procházel tím, co vlastně bylo k dispozici, protože vlastně tenkrát se člověk k ničemu nic moc nedostal za to táče a tak. A potom, že slyšel jsem první rap, jak někdo někde zarepoval nějakou sloku prostě v nějaký popový pecce někde. A jsem si říkal, to je zajímavý, jak to tam jako melodický tohle a... tak jsem se potom pídil a až za nějakou dobu jsem se dověděl, že se tomu říká rap. Okay. A tak jsem šel po rapu teda a to byla zrovna taková doba těch začátků, kdy vlastně společnost byla rozdělená na ty diskanty, pro který rap byl hrozně jako drsnej a jako nepoživatelný a na druhé straně byli pravověrní rockeři, kteří měli z rapu hroznou srandu a byli jsme pro ně hrozný šašci. Jasně. A mezi tímhle jsme takhle nějak proplouvali
A dokáže to někde zakotvit? Jako bylo to těsně po revoluci? No, jo, jako... tak nějak 92, 93, tak jasně, nějak jasně. V těchto letech. No a tak samozřejmě pro mě, když jsem jako navazoval kontakty s lidma a kámoši a tohle, tak tam vlastně to, co ten člověk poslouchá za muziku, bylo v té době hrozně důležitý. A, poznal si ho podle toho na ulici? No, jasně. Metloš, Depešák. No. Někdo poslouchal Orlík, tak jsi to poznal. No. Víš, jako, no. Jo, anebo prostě OK, jsem ten jako disco boy prostě s tím vytuněným Trabantem, já nevím, co tenkrát jelo, Škodovka, 120, Rapid, první dovezený Bávo, nevím co, jakoby. No a jako přes ty auta to šlo až později. No, jasně. Takže to bylo tohleto a bylo to takový jako něco, že jsi jako, ty jsi to slyšel a pak si jako, že jako ve škole už je tam týpek, který nosí ty nějaký velký věci, nebo jako... No ve škole... Bylo zrovna jump, tak jsem nosil obráceně kalhoty. Ve škole jako, to moc skrylo. Jako nebylo, ale okay. Jeden můj spolužák ze školky, který bydlil kousek ode mě, tak měl ségru a on mi vyprávěl, že ten její přítel, že prej poslouchá taky rap, jako, že bychom si rozuměli a já úplně wow, že prostě jasne. Jsem takových lidí moc neznal. No a on to byl z Kupla. OK. Takže na to, jak je Praha velká, tak bylo tenkrát těžký najít někoho jako... No, tak záleží, kde se člověk pohyboval, že jo. Někdy jasne. Lidi se zrovna pohybovali mezi více lidma, kde jich bylo víc. A já jsem to prostě, rozumím. Každý rozumím. Si našel tu cestu jinak. Takže prostě... Skupla byl jeden vlastně z prvních lidí, který vyloženě byli takhle zapálený a přes něj jsem se dostal zase někam a pak ještě jsem přes Kobyho, s kterým jsem vlastně chodil na základku, on tam chodil do Ačka nebo já jsem byl v Bčku. V jiný třídě prostě. Nicméně jsme se znali z té doby. Tak jsme se potkali právě po letech a vlastně jsme si rozuměli tady v tom, že on jel víc graffiti, ale jako k tomu rapu měl blízko, takže to a přes tohle takhle nějak pak se to různě propojovalo a rozumím, a tak, no. Rozumím. Zároveň my se bavíme o nějakém roku 91, 92, něco, pak vychází taky ty velký desky, když dneska zpětně my si říkáme, to my jsme vůbec neviděli, protože jsem se to až dostalo, takový to jako Illmatic, prostě Doggy Style, blablabla, jakoby, ale už bylo jako MTV, že jo, a něco občas v nějakých médiích se něco jako objevilo, ale zároveň, a teďka přiznám se, moje neznalost, kdy vyšel první Chaos, a ptám se na to proto, že to spektrum teda mezi tím jako zasáhlo mě to, a už tady repu a jsem ve studiu, jako teda je 4 třeba roky? 5 let? Jako... No tam to byl rok 96. Hmm. My jsme začali teda něco aktivně dělat, jako tak 94, 95 v různých seskupeních a vlastně... Neptám tak... se na to jenom proto, jakože no. Ono takhle, jo, ono když řeknu, jenom 4 roky, jo, ale tenkrát, než utekl rok, ty vole, tak se stalo miliarda věcí. Je to jo, tak, jako, hlavně jo. My jsme, jak je člověk mladší, tak jeden rok je pro něj daleko delší než dneska. Že? Dneska mi přijde jeden rok, druhý rok, ano, jo, dneska to fičí, ale tenkrát prostě... Se to táhlo. Když bylo něco 3 roky zpátky, tak už to bylo strašně dávno. Teďka mi to přijde jako včera, co bylo před 3 rokama. Co byl pro tebe zdroj muziky? Jako jeli jste kazety, vyměňovali jste, chodili jste do půjčoven? No, jasně. Zásadní věc byla UMTV Raps. My jsme pořídili satelit doma, takže jsem úplně nadšený. Každou sobotu jsem tam měl VHS-ku naprogramovanou, aby se to nahrávalo a pak jsem to úplně hltal. Že? Jasně. Další věc bylo půjčovna CDček. Jsme si půjčovali CDčka, nahrávali se to na kazety. Že? Klasika. A moje oblíbená byla v tom, tehdy to byl Palác kultury, dneska to je kongresový centrum, jmenovalo se to Datart, protože tenkrát Datart vlastně ještě nebyla elektroprodejna, ten řetězec, ale byla to normálně CD půjčovna a ještě tam možná něco ještě prodávali, ale byla to normálně CD půjčovna v kongresovém centru. Okay. Oni to pak zrušili, já jsem to oplakal teda, protože oni tam měli mega výběr, nejenom jako kytarovek, ale rapu taky tam měli hodně.
takže to byl mega zdroj. Jako jasně. Co jsem viděl na UMTV Raps, tak pak jsem tam šel jako a oni to měli, že jo, tak jsem to hned jsem to ládoval. Bylo to vlastně skvělý, že na tím nikdo nepřemýšlel, že jo. No. My jsme jeli do CD půjčovny, no. Někdo už měl doma jako komp a CD romku, stáhl to a bylo to, že jo, víš, jako wow. No to ještě ani nebylo tenkrát, tenkrát byl jenom CD přehrávače jenom. Nebo vlastně si měl jako dvojče s tím CDčkem nahoře, že jo. No jasně, jasně. Já jsem měl normálně takový ten normální kazeťáček a nahoře bylo CDčko, a já jsem to jel z toho. Přesně tak, no. Vlastně, jo. Když jsem mluvil o těch kytarách, taky jsi to měl tak, že jako se to mečovalo dohromady, jako... Jo, ze začátku jo, ale pak se to spojovalo různě. No jasně. Nejdřív to bylo jako, že metloši versus rapeři, že jo, jako hejtři nejvíc proti sobě a pak přišly takový období, jakože Judgment Night, Rage Against the Machine a prostě spoustu těch věcí, Red Hoti a jasně. Teď se to různě, víš, to Give It Away, vlastně to je taky rap, že jo, jasně, svým způsobem. Jasně. A tak se to různě začalo tohle jako si navzájem přecházet na chuť a dneska myslím, že tam vůbec není problém. No jasně, rozumím. To znamená, byl nějaký zdroj muziky, potkával si nějaký lidi, jako je Skupla, jako byl jakoby Kobe, kam, jak to potom bylo jako dál, to znamená, už se blížilo něco jako, mám ty vole, já to jako poslouchám, ale chtěl bych to jako i možná psát něco, jako nějaký rýmy a tady freestylovat v parku u krabicáku. Jako. No tak to je tak, jako když to posloucháš, jo, a tady jako nikdo nic moc nedělá, nebo nic jako nevznikalo tady u nás moc, nebo jako něco, jo, ale my jsme měli ještě trošku jiný představy, protože my jsme poslouchali tu Ameriku a tam prostě to mělo koule a teďka já jsem slyšel ten beat a prostě ten... jaký to mělo koule, prostě ten rap a teďka ještě do toho dá ten význam těch slov. Jako v té češtině, tak by to mohlo mít ještě větší koule, jenom prostě se do toho obout. Což jako nevím, jestli jsme jako dokázali teda, ale snaha byla teda. Jasně. A vlastně to byl takový ten impuls. Rozumím, nás... ale jakoby bylo to tak, že jako, když to přeženu, bylo to rovnou jako teda chaos a tam jako poprvé něco, anebo vlastně už jako nějak jsme rapovali, sice jsme tam někde nahrát, ale už jsem měl nějaký svý rýmy napsaný jako a jmenovali jsme se něco a možná tam bylo vlastně tohle taky znáte a s tím já jsem byl vlastně v nějaký crew kdysi. Jako... Jo, tak to bylo právě, že jo, se Skuplou, pak tam ještě s Dětkem a pak přišel, ještě Rusty tam byl a to, tam vzniknul unit, pak se to různě rozpadalo a dávalo dohromady různě, pak vzniknul nějaký další projekt, že jsme šli my do toho s Rustym a se Smogem, to jsme se různě potkávali na mejdanech, seznamovali a takhle a rozuměli si. No, pak jsem potkal Adama Kata, že jo, na akci v Komotovce, tomu byl asi 14 a měl dlouhý vlasy, když se na to dneska vzpomenu. Ale byl jako nesmírně jako šikovnej a akční jako tvůrčí, tak jsme to nějak dali dohromady a nakonec s tím vším přeskupováním jako vzniknul ten chaos v té sestavě původní. Rozumím, padlo tady jméno Unit, že jste si říkali. No. A existuje něco, jako si řekneš, ty vole, doma vlastně mám kazetu, ty vole, tam kdybys to slyšel, vole, já to tam mám, ty vole, tam repuje ten dědek, ty vole, zdravíme dětka, ty vole, největší král, vlastně. Samozřejmě. Jako my jsme nic... Jako můžeš si historicky říct, že máte aspoň jako dva tracky. My jsme jako... s tím Unitem jako nic nenatočili, tam jako byly nějaký jako dva, tři tracky, ale... Jako nic ve studiu neproběhlo. Ne, to byla taková doba. Byl jako nějaký jako úplně šumící, možná nějaký záznam z nějakého koncertu. Ale to je tak všechno. Já jsem to znal, že jste někde vystupovali dokonce. No. OK. Pak teda mluvíš o tom, že jsi potkal Adama, Komotovka. Bylo v Praze v tu chvíli jiný místo, kde by jako se něco dělo? Jo, tak to nevím. Možná kdysi dávno ještě byly nějaký další místa, ale to jsem ještě jako nikam moc nechodil. OK. To bylo ještě, já nevím, U Zoufalců se to jmenovalo, ale tam jsem třeba nikdy nebyl, to jsem slyšel jenom z vyprávění. Jasně. A takový různý jako místa. No. OK, takže byla Komotovka a jenom jako pro představu. To znamená, my jsme tam šli a tam hrál, já nevím, kdo. Tam se dělali vlastně, když se dělali graffiti jammy kdysi dávno, tak to bylo spojené s tím, že pak tam hráli WWW a PSH.
Takže a... už jako Orion. Vlastně jasně. Ještě týpek s dlouhýma vlasama. Tyjo. Jasně, dneska všichni asi vidějí, má i ten cover takhle udělaný. Takže vlastně no. Orion ještě byl jako skoro solo. Rozumím. Takže tohle se tam dělo a byly tady nějaký DJové. Když jsem se na začátku ptal, že teďka jezdíš jako DJ, kdy u tebe tohle přišlo, jakože nejsem jenom rapér, ale jsem i DJ. Jako. Já jsem k tomu tíhnul od začátku, protože mě bavily jako ty scratchy a bavilo mě. Tak já jsem vždycky tíhnul k tomu, že vlastně muzika, kterou mám rád, tak mám hroznou potřebu se o to podělit a prostě sdílet to s někým. A vždycky jsem si to chtěl šéfovat prostě. Jo, prostě vždycky, když byl ještě třeba na škole v přírodě nebo prostě v nějakých táborech dětských, ještě byly nějaký ty dětský diskošky, jak tam bylo to dvojče a tam byly ty kazety, jak já jsem měl hroznou jako potřebu se tam cpát a cpát tam nějaký ty svoje věci a nikoho to nebavilo, všichni s ním fakovali a takhle, ale jako zůstalo to ve mně a vlastně zůstalo to ve mně do dneška. Akorát jsem to tím tou dobou jako poladil různě takhle. Rozumím, ale tak vždycky jako v těch třídách byly takový ty typové, chápeš? Prostě my jsme věděli, že jsme jako, my když bude přestávka, tak ty lidi se sezdou k nám a chtějí poslouchat, co my říkáme a my pustíme tady tu muziku. A no, tak to jako... já jsem zrovna úplně tohle nebyl, ale měl jsem potřebu se prostě sdílet zážitek jako z muziky, která baví mě a vyvolat jako ty pocity štěstí z toho jako i v těch dalších lidech. A to byl takový ten impuls, jako proč jsem chtěl hrát a pak jsem že se dostal k tomu míchání a baví mě prostě míchat ty věci dohromady a dělat různý jako... Takže to už přišlo jako tenkrát, jako že no, šel a koupil jsi z první vinyl, jako? No, takže nejdřív jsme hráli z kazet na takových těch úplně punkových akcích a pak už jsem se začal kupovat vinily, prostě to bylo někdy 93. Kde 94. jsi z Praze kupoval vinily v roce 93, nebo jste jezdili do toho Mnichova? Jezdili jsme i ven. Já jsem měl to štěstí, že právě někdy v roce 93-94 jsem se dostal do Anglie a tam jsem se pídil po nějakých těch obchodech s deskama, já jsem úplně čuměl, co tam všechno mají, tady neměli nic. Tady, když jsem přišel do obchodu s vinylama, tak tam byla jenom ty housy a tady ty věci a rap tam nikoho nezajímal tady. Jasně. A taky se tady tradovalo, že víc lidí to hraje, než to poslouchá. Takže jsme museli jezdit ven, tady toho moc nebylo dostání. Jasně. No, takže jsem si občas takhle něco přivezl a byl jsem z toho úplně nadšenej. Ne, to byl úplně jiný svět. Jako, no. Tohle chápu, že přesně, když jsem potom šel pracovat do Norimberka, tak jsem si říkal, tohle už vlastně nikdy nemůžu sehnat. No. Víš, jako, to vlastně nejde. No. A pak tam najednou jdeš a řekneš, ono to jde. No, jako, přesně. Jo. Tohle bylo super. A když teda se zastavím u toho chaosu, to znamená, ty už si jako znal Skuplu, znal si jako Rustyho, kde tohle nějak jako kliklo jako dohromady a teda... Protože když to jako budu mluvit na rovinu, jsou nějaký ty rozhovory historicky jako s Adamem něco a všichni znají tu story, jako byl malej, táta za něj podepisoval smlouvu a pak byla venku ta deska. A to je tak nějak všechno. Čili možná moje neznalost, ale vlastně kdy jako teda bylo tohle to jako OK, my jsme parta chaos. Jako. No těžko říct. My jsme, vlastně to bylo o tom, že jsme chtěli hrát a chtěli jsme, aby to, co děláme, se dostalo mezi lidi a vlastně neřešili jsme ty věci kolem, že jo? Proto jsme pak podepsali jako smlouvu, která byla nevýhodná, ale pro nás bylo důležité mít tu tvůrčí svobodu, kterou jsme tam měli a na tu desku jsme si fakt mohli dát, co jsme chtěli. Rozumím. A to bylo pro nás důležité. No? Takže... Něco bylo předtím, že jako tak OK, jsem to já, ten a ten, nějak se jmenujeme a někdo si nás musel všimnout, aby jsme se na ten label dostali. Jako, kdy vzniklo to, že jako z té komotovky jste si řekli, my chceme být kapela a něco dělat. Jako. No takhle, on, Kato s Fugazem měli projekt Flavor Medic a my jsme byli s Rustym, jsme měli projekt Chaos a se Smogem a jako rozuměli jsme si, my jako naše dvě partičky a jednoho dne jsme si řekli, že to dáme dohromady a dáme to pod název Chaos a budeme jako všichni pohromadě, protože že jo, Kato vyšly dobře texty, já v té době myšli ty beaty zase
Takže jsme si nějak jako rozuměli a pak to nějak takhle pokračovalo. Jasně, tak znamená jako byly texty, někde jste možná vystupovali, beru to před tou deskou, víš, před tím jako někde jste si zarepovali. No, a tam hrálo velký význam Brno. Okay. Protože my jsme jako se dostali do Brna si zahrát do Komotovky, na Favál tehdy. A tenkrát tam přišli tři lidi a ještě prudili a my jsme si řekli, to ani serem na to, už tam nikdy nepojedem. No a pak psal jako kámoš z Brna, že prej, že nás tam hrozně chtějí, ať přijedeme zase. Jsme si říkali, to víš, jo, tyjo, co ti tak žeru. Protože my jsme nahrávali u Smoga doma jako demo a to byla už ta televize a tady ty věci ještě v té staré verzi a oni si to lidi nahrávali mezi sebou a jako zaujalo je to asi. A my jsme tam přijeli po druhý, asi po nějaký době. Já už teďka nevím přesně, kam to časově zařadit, ale bylo to nějak 95 a prostě tam jako plno a úplně největší mejdan. Úplně jsme čuměli jako... A ten člověk z toho Brna byl Bástr? To byl Bástr, no. Jasně. To byl náš kontakt v Brně, kámoš prostě, který jako byl taky hiphopový nadšenec a byl to vlastně náš kontakt v Brně a tak nějak jako jsme komunikovali, psali si. Vlastně DJ... Potom on byl někde venku, vlastně když jsme byli v baráku, tak on potom psal nějaký články jako a tak dále a tak dále. No a kdy teda přišlo to jako, tyhle tady, asi je to taky všeobecně známý, že, jak on se jmenuje, Martin Červenka. Jo. Ten asi teda vás někde objevil, nebo se k němu dostalo demo, což mimochodem táta Jonáše Červenky, a.k.a. Lipa. No, svět je malej. Tak jak vlastně vzniklo tady to, že jdete někam do nějaký nahrávací společnosti a tam řeknou, čau kluci, my bychom vám chtěli vydat desku. A to probíhalo tak, že jak jsem se zmínil, jsme nahrávali u Smoga doma to demo. Jak jsme tam nahráli tu televizi a pecky jako diskofil a takhle. Prostě byla to na částečně jako sranda a částečně jako jsme to fakt jako dělali s láskou a, nebo prostě s nasazením, značením. Tak jsme to jako se snažili dostat mezi lidi. Ten demáč, jo, tak nějak prostě dev chodil nakupovat desky do radosti tam k Ivo Pospíšilovi a tak nějak, jako nevím už, jak k tomu došli, nějak mu to dal. A on se znal s tím Martinem Červenkou, tak si to pustili a asi v tom viděl nějaký jako nějak potenciál, že by oslovil děti v určitýho věku tady tím. Ne, tak vždycky někdo, kdo jako něčemu uvěří a... No. Dá to, jo. A to myslím, že jsou i příběhy jako ze světa, kdy jako člověk poslouchá dneska tisíce rozhovorů a tam prostě bylo jako, já když jsem tam chtěl prosadit tohle a nešlo to, ale prostě jsem tomu věřil, tak jsem to udělal, jako a bylo to. Já myslím, že kdo třeba koukal na kontrafakty jako dokumenty, tak taky vlastně jako ten týpek na Slovensku řekl, ne, já to chci, ty to dáváme od kontrafaktů nasadit do televize, jakoby. A musel si to prosadit, protože všichni říkali, co to je, ty, co to kurva je, jakoby, jo. Takže chápu, že ta doba opravdu byla taková, že jako se na nás furt valil takový ten postkomunistický nějaký pop, jako pak takový ty jako přesně Bon Jovi, pak teda přišel grunge jako a něco, něco, ale vlastně tohle bylo úplně jako zjevení, že jo, jako. My jsme jo. právě tady na tohle byli zvyklí, že to takhle, a proto jsme byli překvapení, že jako vůbec to chce někdo vydat. A vlastně na jednu stranu jako my jsme se cítili jako underground, ale zároveň jako nás hrozně lákalo jako oslovit ty lidi a že tohle byl potenciál, jak to mezi ty lidi poslat a jako, jak to dostat mezi ty lidi a my jsme vůbec jako nevěděli, že to bude mít takovýhle úspěch, vůbec jsme nic takového nečekali a ani jsme si jako neuvědomili, co má jako ta nahrávací společnost jako v úmyslu oslovit za lidi, že jo? Nebo za cílovou skupinu.
Takže jsme nad tím nějak nepřemýšleli, chtěli jsme hlavně, aby se to mezi ty lidi dostalo. Nicméně měli jste tam jako svobodu, že to, co jste nahráli a nikdo nepřišel a řekl, tady by to chtěl nějaký refréneček, tady možná zpěvačku, sem dáme kytárečku. Jako. To jako spíš možná občas přišlo jako doporučení, ale rozhodně to nebylo. Necítili jste to, že? Rozhodně se nestalo to, že tohle na tu desku nebudete dávat prostě a k tomuhle vůbec jako nedocházelo, k takhle věcem. A samozřejmě, že jo, chtěli tam mít nějaký single, že jo, který prostě vyburcuje ty lidi, protože když do toho narvali prachy, tak aby z toho měli jako biznis. Nicméně byla velká výhoda byla v tom, že my jsme se naučili jako ve studiu dělat, měli jsme spoustu hodin ve studiu, který oni nám zaplatili a normálně nevěděli tohodle, tak by nás to úplně finančně vyčerpalo. Ne, tak to je my jsme se to učili, že jo. No jasně, ne, no. Tak já myslím, že právě to i vždycky nechci jako mentorovat a za nás, ale něco. Ale ta doba prostě byla taková, že dneska máš ty technologie, tady točím na iPhone, mám tady dvě zvukovky, ale tenkrát, když jsi řekl do studia, ty vole, to bude stát 100 tisíc, jako, a kde takový studio vlastně existuje? Jo, někde jsem slyšel o studio Jámor a něco, a tam byl nějaký metalista, vole. Víš, prostě tak to jako bylo. Jako no, takhle to bylo. Co bylo, jako probíhalo to nahrávání? To znamená, jako my jste měli ty věci, šli jste tam, jako, a jaký to právě bylo ten střed třeba s tím, jako místnost tady a mám repovat. A teďka tam třeba byl týpek, já nevím, a řekl, a bicí zahraje kdo? Ne, to je tady. To tam nějak namíchej, jakoby, nebo? No, takhle to úplně nebylo. My jsme tam právě šli s tím, že jsme prostě byli úplně, jsme si stáli za svým, že my to chceme takhle a prostě takhle to bude. A jako my jsme tam jako nešli do nějakého studia s nějakým metalistou, ale spíš to byly takový... Kdo tam u toho byl? Jako lidi jako Ondřej Ježek nebo... Ne, to byl Honza Marek. Okay. V Hloubětíně, nebo kde to bylo? No, někde tam. A jako s tím jsme natočili celou tu desku u něj. Ještě Honza Češtický nám jako s ním pomáhal. Ten právě jako měl zkušenosti s tou samplovanou hudbou trošku. Takže to byl takový jako potenciální člověk, který zhruba jako věděl. A jako s ním to nakonec proběhlo v pohodě. No. Jenom když se zeptám, jo, jako vím, že vy jste to tenkrát jako neřešili, a když se na to podívám zpětně, tak je jasný, že dneska ty leby mají tu sílu a jako klírovat ty věci. A pak si řeknu, ty instražky, to bylo všechno totálně jako vykradený, tyhle, jak to tenkrát prostě mohlo projít na tom velkém labelu, jakože wow. Jako. No ono prostě tenkrát se to takhle dělalo, že jo. Ne, on to nikdo neřešil moc, jako ta zkušenost s tím nebyla, tolik ještě, jako. Ale když se na to podívám zpětně, víš, tak si to je fakt úlet, jako, že to prošlo. Jako. My jsme si nějak jako prosadili snad, že oni to jako, že to půjde jako za nima, jako ta odpovědnost. Jasně. Ale vlastně my jsme jako si stáli za tím, že to chceme dělat takhle, prostě samply a to nás bavilo, jako, že vzít něco, někam to posunout, dát tomu nový ksicht a prostě poslat to. Nemám teďka to před sebou a přiznám, že to nepamatuju, ale jako ty credits třeba produkční, jako za kým to tam jde na té první desce? Tohle já už se přesně nepamatuju. Ale myslím, jak to... jako, že ty beaty jako převážně dělal ty, Adam, já nevím. Něco jako... já, něco Adam, no. Okay, Na první desce jsem měl i texty nějaký. Jasně. Ale jako teďka z hlavy může říct, jako, tak vlastně teď jako, co vyšel jako první teda single? Televize? Televize, no. A produkce? No, tam jsem dělal ten beat jako já, i když jsme to dělali v tom studiu ve spolupráci teda to, ale jako já jsem vlastně přišel s tím nápadem, s těma samplama, s tou smyčkou a co dá dohromady, jak to tam to, tak... Jdu domů, po těžkém dnu v práci, s tím, že konečně zažiju nějakou legraci, rozvalím se do křesla a pustím televizi. Zmínil jsem slovo videoklip, jaký to bylo točit první videoklip? Jak? No, zajímavý. To bylo vůbec takový martyrium, nejdřív byly taky různý pokusy a jak to bylo, vlastně u té televize to točil Whisky ze Slobodnej Evropy. OK. Ten týpek ze Slovenska. A to bylo zajímavý, no. A nakonec
to bylo někde na Barrandově, se to točilo v nějaký hale a bylo to taky, že prostě jsme si pozvali všechny různý kámoše a to a prostě ty tam přišli a různě se dělali různý záběry. On byl ujetej na to, že do každého klipu dával stroboskop. To je vlastně nějaký poznávací znamení jeho klipů, že jo. A jako takhle to vzniklo, no. OK, OK. A on to točil na film, klasicky, že jo, se tenkrát dělalo. Určitě, no. To takhle bylo. A zároveň teda potom teda přichází to, že ta deska vychází a najednou ten label je super, jak se to tenkrát dělalo, jo? Jsou nějaký ty mediální kolečka, pojedete tady do toho rádia, tady jsou rozhovory, no. A byly ty časopisy, kam se to prostě umístilo, byly tady nějaký hitparády, bylo to v televizi, protože furt ty média z těch lidí čerpali, byla televize, noviny, časopisy, nic jiného neexistovalo. A jaký to teda bylo, když to přeženu, probudit se a říci, ty vole, já se slyším v rádiu nebo v televizi. Jako. No, bylo to zajímavé. No. Jako, my když jsme šli do toho dílu s tou nahrávací společností, tak jako jsme počítali s tím, že budeme dělat nějaké jakože rozhovory a klipy a takhle, ale vůbec jsme nečekali, že to bude mít takovýhle úspěch. Jo, protože mi to dali do SA a tam normálně se to nějak jako umístilo a teďka prostě to znala celá ČR. A my jsme jako vůbec jako to nečekali, něco takového. My jsme si čekali, že budeme někde nějak jako, že dobrý, uděláme desku a to, uděláme nějaký koncerty a jako pojedeme si to svoje a najednou prostě to bylo úplně hrozně profláklý a jako čuměli jsme docela, no. Teďka jako vím, pamatuju si, že jsem chodil tenkrát do práce a teď jsme šli na oběd a tam měli televizi a teďka tam byla rekapitulace SA, já tam za ukázka z té televize a všichni a úplně, no jo, no. Rozumím, ale jako furt to něco s člověkem jako udělá, že jo, asi jako, protože asi ten label byl schopen, protože já teďka nevím, jak se dělali ty díly, ale v té době čekám, že oni vám zajišťovali potom i ty jako vystoupení a něco jako, nevím, jo. Vystoupení jsme si zajišťovali. Že oni byli čistě no, jako to label, to nebyla to 360. To bylo vůbec jako celkově takový komplikovaný, protože my jsme s tím neměli žádnou zkušenost a neměli jsme žádného manažera, který by to řešil, takže to bylo takový, že zavolali tady tomu a ten to řekl ostatním, oni to pustili jedným uchem dovnitř, druhým ven a nakonec o tom nevěděli a nemohli a prostě takovýhle občas docházelo k takovým situacím. No a jinak prostě bylo to takový těžký porod. No, okay, ale nicméně jako najednou jsou ty koncerty, najednou tam jsou lidi, jako no. Díky té medializaci ty lidi můžou být od 12 do 60 let, no. Jako a najednou oni chtějí, abych se tady šel někam podepisovat do Bondonlandu, jako a něco. Jako co to dělalo tady v té hlavě, víš, jako jsi řekl, ty vole, jsem slavnej, no. Viděl jsem, budu milionář, ty vole, a koupím si jachtu, nebo ne, tak, prostě začal jsem strašně chlastat, protože jsem to nedával, já jsem se vždycky styděl, ty vole. Ne, takhle asi úplně ne, ale bylo to takový jakože na jednu stranu bylo příjemný, když se za tebou otáčely hezký holky, to zase jo, ale potom jako, když už člověk už prostě byl profláklej, takže nemohl nikam jít, aniž by někam přišel a všichni už na něj měli nějaký názor, aniž by s nima promluvil nebo tak, tak to už potom jako bylo ser docela. Jasně. Bylo to i v takových těch tendencích, jakože byl někde koncert a tam ty jako holky čekali prostě a vřeštili prostě, až když jste vystoupili z toho auta, jako tak jako se běhli a... No taky trošku občas. Taky no. Trošku občas, jako by, jo. To znamená, potom byly nějaký jako koncerty, které teda nějak vždycky vznikaly, nějak se domluvili a najednou si viděl, tady nejsou tři lidi, tady je plno, a tady je plno, a tady je plno, a tady je plno, a tady je plno, jako takhle to jelo? No, jednu dobu to takhle jelo, pak se to různě měnilo, pak to zase opadalo po letech, že jo. Jasně. Rozumím, prostě je tam vždycky ten výstřel, tohleto. Jenom když odbočím od tohleto a vrátím se jako do Prahy, tak vždycky se to radovalo, tady je to taky jako rozdělený a chaos versus jako jo. Ty ostatní. Kdy tohle si jako začal cítit, jako, že se tady to děje v té scéně? Jako. No vlastně hned na začátku, protože jak jsme jako
udělali tu smlouvu a šli tady do toho, tak už prostě jeli hejty z druhé strany, že jo? A už to právě bylo rozdělené a jako hodně lidí se od nás odvrátilo tenkrát. A takhle to trvalo prostě několik let, než potom se to vychladlo prostě. Jasně, ale jako teďka střílím z hlavy, ale jako nechodil jsi a netagoval si stejnou kulu jako Borel třeba nějakou dobu nebo něco takového? No, to bylo dávno předtím. My jsme, to bylo ještě v těch komutovkách a tohle, tak my jsme jednu dobu, že já jsem tagoval hodně v té době, jako hlavně fixem, já jsem nikdy neudělal žádný extra piece, proto jsem to taky jako nechal, protože jsem zjistil, že ze mě nic nebude, jako writer, že jo. Nicméně jednu dobu jsme si docela rozuměli a měli jsme právě crew, psali jsme PC, jako pornoklan a potom nějak se to různě vyvíjelo, že jo, a pak, že jo, jak přišel ten chaos, tak jsme byli na opačných stranách barikády, no. Jasně. A jaký to je, když se potkáte dneska? Super. No, my jsme se potkali teďka nedávno a bylo to úplně super. Jo, to myslím, že je fajn. A zároveň ty lidi někdy se k tomu vracejí a říkají, jak to jako bylo. Ale ono to vlastně bylo přirozený. Je to takový přirozený, jako když někdo byl metloš a druhý byl depešák, tak byl se ta doba byla taková, že jako ty jsi v jiný té bublině. Je to jako to samý. Já myslím, že jsme teďka jako nad věcí a je to úplně, teďka je to úplně v pohodě. Normálně se potkáme a není problém. No. A to znamená, byla první deska, byl tam ten boom, furt v SU, interview, bravíčko, shootingy, podpisovky, prostě ženský, všechno tohle jelo. A pak ale nastala ta doba, kdy jako takový to bylo jako chaos. Svišti, ty co to je, vole, jako. Jo, no, takhle, jako... ono to má takhle jako spousta kapel, že přijde první deska, ta osloví spoustu lidí, ale ve velké většině ty lidi mají trošku jinou představu o tom, jak se to má vyvíjet dál, než ta kapela. Ta kapela si žije v jiném světě, ty lidi si žijou v jiném světě a ta kapela vlastně se vydá nějakou cestou a ty lidi jako úplně to pak nescenějí. Okay, a takových, takových případů je spousta a jo. Nám se stalo to samé. Jasně. Vy jste měli tři desky. My jsme měli čtyři desky. Čtyři desky dokonce. Čtyři desky. To bylo Anastal Chaos, Sprdele Klika, PES a Sakum Prdum. OK. To znamená, jak když se takhle jako zpětně podíváš, tak jak ty právě tam vidíš jako ten vývoj a jaká byla třeba vaše chuť dělat tu třetí desku, když jste jako řekli, my musíme a zároveň možná nevíme, nebo kam se to má ubírat, oni nás tlačí už do úplných kokotí, protože zase třeba i hudebně se ta nálada změnila v společnosti a ten label se jí říká, teďka funguje tohle, víš, jako musí tam být ploužák a no, něco pro holky. Takhle to úplně nebylo. Ne, furt jsme měli tu svobodu? Furt jsme měli tu svobodu, akorát spíš jako my jsme to vnímali, takže ono vlastně v té první desky pak to šlo jako postupně dolů. A my jsme si říkali, a všude jsme slyšeli, že chaos to není hip-hop, to je vole, popík nebo já nevím co. A jak jsme si říkali, tak dobře, tak my si půjdeme svojí cestou, serem na vás prostě. A tak jsme si šli svojí cestou a vlastně vzniknul potom ten PES. Tak asi nejsi Superman. Nevím, tam mi to přišlo nějaký divný. No, já jsem to vzal. Tak to zkusím ještě jednou. Jo. Tak to je čas, já netikám. Otevírač prandoříši tak se najdu. A jako Franta nedvěru, neváhej a vejdi. Tak co? Hele, chlape, no byli dobrý, ale byli tam i nějaký trochu nepřesný. Tak... Jo, a pak, pak Sakum Prdum a to byl zase, to šlo zase někam trošku jinam. A paradoxně jako byla nejméně komerčně úspěšná, ale měla asi nejlepší kritiky. Jo. ve srovnání s těma ostatníma. Takže prostě jsme se vydali prostě nějakou cestou a nějak jsme se, nechci říct, uzavřeli, ale prostě nevím, jak to popsat. Řekl jsi, tam na první desku jsem ještě napsal nějaký texty, takže jako, jak se traduje, potom všechno psal Adam? Potom jo, protože on se jako rozvíjel a
byl jako nesmírně produktivní a já jsem to už pak nějak vzdal a jak říkám, mě to já jsem si dal laťku vejš a tak prostě to mi trvá furt, no, že jako než jasně. Něco napíšu a ne, tak. Já myslím, že hlavně mezi dobí 95 až 2000 u těch všech kapel byl někdo, kdo jako, že někdo si něco dopsal, ale jako kolikrát tam byl někdo, kdo jako držel takovou tu linku, podle mě. Víš, to bylo naprosto normální, ani do to neřeší, jako že ty si nepíšeš vlastní texty, víš, jako ne, takhle, ono samozřejmě jako v rapu obecně by si měl každý psát vlastní texty, ale my jsme to měli podobně třeba jako NWA, že prostě jeden napsal celou pecku a napsal to každému na tělo, nebo prostě jsme si ty sloky rozdělili a prostě takhle to bylo. No, jasně. Jo, a bylo to u nás normální. Jo. Jasně, jasně. Jak ty jsi osobně vnímal to, že tak jede to, lidi to jedou jako široký spektrum a tady se píše o mě tady a teďka nejenom to jde dolů, protože bych to mohl rozjet na kýt, jako, teda ta scéna, ta Praha, jako ten hardcore scéna nás jako nesnáší, ale přeci jenom jako, ty bys řekl, mě to vůbec nezajímá, protože tady jako já jedu a tam je 5000 hale ve Zlíně, vole, na zimáku, vole, jako jo, nebo. No, tak my jsme jednu dobu jsme si to takhle jeli, ale ono to postupně jako šlo stejně dolů. Že ten všeobecný zájem těch lidí jako šel dolů. Jo, protože jako my jsme si šli nějakou cestou a ty lidi jako si šli zase svojí cestou, takže jako to trošku upadalo. A já mezi tím, jako, když jsme jezdili, tak já jsem hrál na těch akcích a tohle a chtěl jsem hrát i jinde, tak jsem si různě hledal jako cestičky a tohle. Potom přišel špatný vliv, že jo? Jasně. Tam jsme se střídali spolu. To byla zase story. Další dimenze, to bylo nějak kolem roku 2000, no. že jsem hrál s Chaosem a pak ještě jsem jel se špatným vlivem jako DJ. A já se tě zeptám, jo, protože to je přesně to, že ty lidi to možná, pro ně těžko vysvětlitelný, ale prostě taková byla doba, že ty lidi nějak se jako potkávali, něco se měnilo a to bylo takhle jako rychlý, intenzivní, ale zároveň to nikdo jako neřešil. To znamená jenom jako jak ty jsi přišel k tomu, že jako hráš s klukama, který jsou někdo z Litomyšle, někdo z Hradce, někdo z Pardubic, jako jak se s tomuhle vlastně dostal? Jako? No ne, my jsme nějak začali komunikovat a nějak jsme se začali rozumět a tak jsme to zkusili a, jasně, a prostě jasně. Dávali jsme to. A bylo to něco jako komunikovat, jako že já jsem si psal, rave chodil. Já jsem si psal s Ravem, jako který studoval tady v Praze, bydlel jako na hoře, já jsem si psal s Ravem a s ním jsem byl v kontaktu a potom se to nějak jako rozvíjelo, že potom jsme se sešli s bandou a tak jsme to zkusili a tak. No. Já jsem vlastně, jo, ten Chaos to byla taková bublina a mě hrozně chybělo hrát prostě na Mejdanu někde jako DJ prostě a hledal jsem jako způsob. A tohle byla příležitost, že jo, tak prostě jsme se tam vyblbli a byli jsme spokojení všichni. Jasně, jasně. By the way, je to 14 dní zpátky, jsem byl v Pardubicích pracovně na jedné akci a pak píšu jako Bémanovi prostě čau, seš práce. On říká, už nedělám tady, jsem jako jinde, přijed za mnou, pokecáme a pak mi říká, hele, my jsme se sešli po letech, nahráli jsme nový track, slyšel jste? Já vůbec, tak mi má pouštěl novou pecku, že po 100 letech se potkal jako Cába, Béman a Dan jako, a mají normálně nový track, který je veřejně na YouTube. Jako. Jo, já jsem ji slyšel někdy v létě, no. No, tak to mi vlastně. Já jsem rád, že to vzniklo. Víš, jako, že někdy je fajn, jako, když ty lidi se takhle jako potkají a bylo to fajn. Nicméně teda, u Chaosu byly 4 desky, ty se tak nějak, kdy teda přišlo to, že jako vlastně to skončilo a co teď? Co bude dál? Jako? Co bude dělat Bas? No, prostě probíhalo to tak, že už potom jako jsme jako tak nějak stagnovali a Kato si rozjel svůj projekt, že jo? Protože jako to se nedá většině takhle dělat, že jo? Že prostě my jsme ostatní jako už měli pak takovou tvůrčí krizi a tak on si založil svůj projekt a tak jsme se domluvili, že si dáme všichni pauzu na dobu neurčitou. A mluvíš o Rigor Mortis? Nebo mluvím o Chaosu. Já mluvím o tom, o Praga Union. O Praga Union, no, mluvíš.
No, protože on mezi tím měl ještě desku. Rigor Mortis to vznikalo někdy 98 nebo takhle, no, že to vznikalo paralelně. A pak měl ještě takový ten projekt s někým, jako ty vole. 3D. 3D. Filip jako... Nikve. Jasně. Takový ten ale potom teda mluvíš jako už o Pragouni, on to znamená Adam, dědek. No, to bylo 2002 nějak. Pamatuju si, když nahrávali to... první track na Lyric Derby, čas, metronom. Metronom. Nic nerudí víc, než zasmíškovaný keci, nic vezlím kluci, vašme slova víc nechci. A čas jak hád kolem mě proplave tanečním rytmu, vychutnám si ten pocit dokonce časovou smyčku. Metronom, ano. No, ale co miluju, tak je pecka Uprchlík. To je geniální. Beat, všechno prostě. To je skvělý a zároveň... To je nesmrtelná. Vím, když tady, teďka nevím, 4 roky zpátky, bylo něco jako uprchlická krize, tak můj kamarád mi říká, sedím, že ještě nikdo nevytáhl desku Uprchlík, nebo track Uprchlík, že by se... Já to hraju furt, kámo. Jak řekl jsem, zapálím tuhle zem a zmizím za městem, plamenek s jinou noční můry, ženoucí se za světlem, jsem mistr útěků Uprchlík. Takže... vlastně od první desky až do Prago Union, když už to tak tam jste nějak furt tak jako, protože bylo něco, kdyby jako byste řekli, skončila smlouva, nepřijdou žádný peníze a já neříkám, že byly velký, ale asi něco tam maličko bylo a jako tak, že to jako přirozeně rozpustíme, bylo taky jako, že se ani neptáš a tak nějak to jako vyhnije, když to řeknu takhle, nebo jste si řekli, chceme udělat další desku, jako, nebo Adam už prostě. Ne, my jsme se jako domluvili, protože jako to bylo dlouhodobě neudržitelný, ten stav, jaký tam byl. Takže jako, že ten Prago Union to mělo prostě nějakou perspektivu a my jsme se domluvili, že prostě každý si dá jako čas na to, aby si prostě urovnal, co chce dělat a tak. OK, protože, jestli to říkám správně, tak vlastně tam byly ty vaše 4 desky a pak jakoby, když to přeženu, po Adamovi se slehla zem, jako v tom produkčním rapovém světě, jako je potřeba to Prago Union a verbální atentát, bylo takový to, je zpátky, vole. Víš, jakože opravdu si to pamatuju, že to bylo takový, je zpátky. Jako pamatuju si přesně Mejdan, který se dělal v rámci Lyric Derby v Berouně a tam on to dával naživo a všichni vlastně jako... Yes, no to už šlo jako společně s tím, že už jako jak jsme postupně končili, tak Prago už jako vznikalo, už jako byly pecky. Já si pamatuju, že jsme měli na těch posledních koncertech Chaosu, že on už tam jel prostě příliš dlouhý weekend naživo a tak, jasně. Což mě hrozně bavilo ta pecka a tenkrát mě jako mrzelo, že se do toho nemůžu zapojit. Ale zase jsem chápal, že jako, když se nějak tvůrčně nepodílím, tak to nemá žádný smysl. Takže já jsem si dal jako pauzu a spíš jsem se jako soustředil na ten DJing, protože to jsem věděl, že to můžu prostě dělat. A tak jsem do toho jako se tomu věnoval, dal do toho všechno, abych se nějakým způsobem jako prosadil, jestli se tomu dá takhle říct. Chápu. A jsem tam, jako mě někdo oslovil na nějaký feed, tak kdo měl nervy čekat, tak se občas dočkal, protože pár toho vzniklo a to vlastně trvá do dnes. Jasně, já si třeba pamatuju dobu, kdy vlastně ten vliv měl různý taky jako eskapády, vývoje, rozdělení, něco. Cába se přestal do Prahy, já jsem o tom v Praze. Potom vznikla ta jeho deska a vlastně my jsme spolu... Pak jsme spolu jeli vlastně to turné, jako, no. Ty jsi byl vlastně jako... Já jsem tam byl jako host, jako že host, jsem tam vzlítnul občas, no jasně, tak, jasně. Jo, takže vlastně tak. Jo, to je ten můj exhibicionismus, no. Ale jenom když tak vezmu, tak vlastně jako... Jenom abych si to dokázal jako říct, jo. To znamená, nějaký projekt trval, kdy byl nějaký boom, pak to šlo dolů a tak nějak jako lidsky se to jako vyčerpá a pak si vlastně řeknete, ne, vlastně už stačilo. Že to není, víš, jako jenom přeskaku do dnešní doby, že to řekl, já to musím dojít, ty vole, dokud to jde, ty vole. Víš, jako merch, vole, a jdeme, ty vole, rozumíš mi, jakoby, jo. Takže tam to spíš bylo jaký přirozený, jako, ale už stačilo, Adam už jde tohle, a my nejsme ty, který by to kopali, jakoby, jo. Tam to musí mít ten kořen právě, aby, na kterým jako to stojí, jo, protože potom, jako, když se
když se to jako ždíme, tak už to není ono. Jasně. Je něco z toho období, jako teda těch aktivních let chaosu, jako na co jako si vzpomeneš, víš, tak jako ty vole, když si vzpomenu, že jsme hráli tady a tam fakt najednou bylo plácno, já nevím, 20 tisíc lidí a oni znali ty texty, ty krávo, se mi klepali ruce, když jsem tam vycházel, ty vole, jako jako. No jasně, tak jako hlavně teďka, my jsme měli po, v roce 2018 jsme měli to turné, kdy jsme jako vytáhli ty starý pecky a hráli s živou kapelou prostě v Čechách i na Slovensku, na Moravě, všude. A tam prostě frajeři, kterým bylo tenkrát 15 nebo ještě míň, tak teďka jim bylo 30, tyjo, a prostě přišli a normálně jeli to s náma a když člověk zapomněl text, tak oni to jeli za něj, tyjo, tak jsem dělal jakože jakože nechám. Jasně. A pak jsem se zase chytil jako a takhle vychytávky. Když jsi u tohohle jakoby turné po 100 letech, jako, nebo já nevím, po jakých letech už to bylo, tak 15 let, no. Protože vlastně v tu dobu jsem ještě dělal s Pio a pamatuju si ten první koncert, který byl v Meat Factory. Jo, a je 2017. Teda, no. 2000, je to teda tak, že ten spouštěč byl Metoděj? Metoděj, nebejt Metoděj, tak vlastně se to nevzniklo. No. Ten jako na to měl velký podíl, jasně. Bych řekl. A já jsem si, protože vlastně Pio hráli před váma a už jsem říkal, a co nás teďka čeká? Už jsem tam viděl, jako jak nevím, jestli už tam byl jako Pavel Eichler, ale najednou tam nějaký bundy, chaos a trička. Jo. Říkám, ty vole, teďka jsem říkal, jako co vlastně vyleze, víš, jako když jsem si jezdil pro CDčka na recenze, že jo, do Univerzu, jak tam vždycky Rusty seděl, tak jsem říkal, ty vole, tady ty týpci, ten bydlel vedle idei jako v Podolí, víš, že se jako potkával, Fugas, víš, a tak říkal, ty krávo, a najednou vy jste zležili a první track, první pecka je... Nastal chaos, nebo já už nevím, teďka... Raz, dva, tři. No, a najednou se to jako rozeznal, říkám, ty kurau, jako dobrý, ty vole, jako, a najednou, wow, protože já si to dokážu představit, protože nedávno, vlastně poslední rozhovor, jsem dělal, byl jako s Opiou, kdy on na svou desku dostal po 100 letech taky jako naší věc, a ten najednou kluci říkali, jsem se toho bál, vole, ale vlastně mě to úplně zase jako chytlo, vole, to je dobrý, vole. Takže tady to byl ten samý efekt, že jako, vyběhnu tam a jdu na to. Jo, taky jsem se toho bál a nakonec jako my jsme předtím jako zkoušeli, že jo, protože aby se nám to vykouřilo z hlavy všechno, aby jsme to tam nějak dali a... Měli jste ještě ty beaty, ty vole, všechny? No jasně, já mám všechny instra mám a od třetí desky mám i a kapely snad. Čas na remixy, dobře. Jo, proč ne? Jasně. Nevím, jestli se ten koncert ve Futuru odkládal nebo tak, ale nicméně proběh, že jo, jakoby. Říkám to dobře? Futuru, počkej. Praha. Ve Futuru. Ne, Futurum, kecám. V Karlíně. Jo, ne, počkej. Jo, Forum Karlín. Forum Karlín. Jo, proběhlo tam to proběhlo, no. A to už je jako, bratu, 5000 lidí, já nevím kolik. Jako jo, nevím, kolik jich tam bylo. Jakože kotel. Jakože kotel. Bylo jich dost, no. Takže jako... Našlo se tolik lidí, kteří po 15 letech přišli na kapelu Chaos a vyprodali Karlín. Prostě. No, po 15 letech jako byl hlad a jako vozívali se lidi, jako že ať zase uděláme koncert nějaký a to. A tak se to naakumulovalo a jsme si říkali, že bude lepší dát jako míň jako velkých koncertů než hodně malejch. A tak jsme to takhle udělali, jakože Praha, Brno, Pardubice, Ostrava, tam byl dvoják dokonce dva dny po sobě, což bylo zvláštní, jako dva dny po sobě hrát to samý na tom samém místě. No a pak, že Slovensko, Bratislava, Banská Bystrica, Košice, nevím, co ještě tam bylo. Teďka nevím. Rozumím. Zapomněl. Dobře, tak se zeptám, jaký to najednou bylo jet třeba do Bratislavy nebo do Košic s tou partou v dodávce, v autě, v kupé, ve vlaku, já nevím, jako a řekl si,
My jdeme na koncert, ty vole. Ale super, úplně, super. Úplně. Jasně. Bylo to fajn, jako no. Jo. Ty vole, tady máme ten hotel, ty vole, ještě jako Dejtan vždycky vyhazoval, ty vole, ty to z okna, vole, jako, to zas bude divočina, ty vole, jako. Ne, bylo to fajn. Jo? Jo, rád na to vzpomínám, no. OK. Přiznám se, že jsem nebyl ani na jednom koncertu, kromě toho Meat Factory, protože většinou čas nebo něco. No právě, tam že, DJ? Právě, že na Meat Factory jsme jeli normálně klasicky jenom s DJem, ale potom to turné jsme jeli s živou kapelou. No. Okay, takže okay. My jsme normálně chodili na zkoušky a zkoušeli jsme s nima a jako bylo to něco jiného, měl to koule, jako jsem za to rád. Jasně, to bylo super. Jasně. Zeptám se, jaký to je přijet do Košic po 15 letech s repertoárem kapely Chaos. Jako, jak ty lidi to tam jako, jo? Věděli všechno, znali, no, doplňovali. Oni věděli, to. Oni věděli stejně jako v Praze. Oni věděli, na co jdou. No. Rozumím. Bylo to hezký pocit. No. Jasně. To znamená, bylo takovýhle jako turné po 15 letech, to znamená, tam se vydal i jako novej track, jestli se nepletu. Jo. A kdyby snad čekal, že některý z nás moudřel, by měl být velký fanda do čekání. Páč, bohužel. Tam vzniknul nový track. Jsme si říkali, že by to bylo fajn. A nakonec to dopadlo tak, že to celý udělal Kato. A my jsme si tam jenom rozdělili ty sloky nakonec, protože on vlastně za ty léta jako se dostal na takovou úroveň, že já jsem si říkal, jako, že bych si tam napsal něco svýho, ale pak jsem prostě jsem si nebyl úplně jistý, jestli by to do sebe zapadalo. Jako, no. Jasně. Takže jsme to nechali takhle a já jsem za to rád dneska, protože ten track mě baví do dneška. Jasně, jako, jasně. Jak ten beat, tak prostě to jasně. Celý. No. Otázka za 100 bludišťáků. A jak tě baví desky Pragou Neon? No baví. Já cením Pragou. Mně se právě líbí, právě, že on si jde tady tou cestou a baví mě, že dělá právě takovýhle beaty. Takže to vnímám jako takový volný pokračování, jakože posun toho chaosu někam jako na nějakou slušnou úroveň už. Okay, Takže. Takže jako za mě Pragou rozhodně jsem příznivec velký. Já si jako nebudu to říkat poprvé, jsem to říkal jako několikrát. Pro mě osobně HDP nejlepší deska, co kdy udělal, jako v tom smyslu projektu Pragou Union, protože to netočil doma, ale ve studiu. Mm-hmm. A potom textově vlastně potřebuji tam trošičku jako změnu, kde už tak jako trošičku tuším, do čeho on se zamotává a jak to jako je. Jo? Takže jsem se takovej a já nevím proč, mám vždycky problém se zvukem těch desek prostě. Jakože že vzít ho, vytáhnout ho jako z toho jeho světa a zavřít to do super studia nebo do studia se super týpkem, co pro mě u HBB, tak pro mě by to bylo jako daleko příjemnější. Jasně, chápu. Takže to je jenom za mě takovýhle krátký shrnutí, ale je zase super, že na tom spektru, protože to spektrum je hrozně důležitý, že není jenom jedna věc a 23 klonů, ale že si můžeš vybrat v té pestrosti. Jo. Je tady Prago a jsou tady Milion Plus a furt jsou tady PSA a je tady, já nevím, Hector, je tady Sodoma Gomora. Víš, jakože vlastně můžeš si vybrat a což je jako dobře. A to jsem to je přesně nejvýmenoval, já nevím, jako Viktor Šín, vlastně nejstreamovanější interpret České republiky vůbec, jako víš, a tak dále, jo, že to spektrum je fakt široký, takže je dobrý, že zase něco takového. Já si říkám, že je to rozhodně, pro mě je hrozná škoda, že jako ten zvuk, a někdy mám problém, že si řekl, že pro mě některé ty pecky jsou takový, jako vlastně je tam fajn cítit takový nádech toho češství, jako v té produkci, že já si říkám, bum, bum, je to taková jako dechovka, víš co? Houbu sněz a vlsy na pořez. Bum, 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 bum. Víš, takový ty pohádky, jak to bylo. Bum, bum, bum. Tak medvědi jdou, brum, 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 brum. Jo, vy to, ježiš. Brum, brum, vy to vlastně jste měli. Brum, brum, nezávazně myslíš, no. Jo. Ale to je každýho prostě jako já nějaký. Já to mám pecku od pecky, no. Já si vždycky na každém tom albu najdu nějaký jako pecky, jako pro který se úplně natchnu a zařadím je do playlistu, namíchám je do všeho možného a různě si s tím hraju a takhle mě to baví. Ne, jako samozřejmě, jo. Já si
jako vždycky, když třeba teďka jsme měli debatu v rádiu, jako nejlepší koncert, co jsem navštívil, ale tak vlastně taky mi tam naskočí, jako když si pamatuju intro v Lucerna Music Baru s těma smyčcema, tak mě úplně mrazilo, samozřejmě. Jako, a já bych třeba hrozně chtěl být dědek, jako, ale to už se nikdy nestane. Aby něco jo, jako, napsal, aby jako, dělal, jako... Ne, jako to je mega talent, jako tam v tom uprchlíkovi, tam je to jasně znát, ale on se vydal svojí cestou. No. Ne, to je v pohodě, jakoby, a je to úplně v klidu. Já jsem vlastně při HDP vozil jako po koncertech, vlastně skupla Adam dědek a chápu to, proč se tady to jako tak vydalo, takže to je úplně v pohodě. Čili my jsme jako probrali takový nějaký impuls, probrali jsme ten chaos, ty potom jako jsi byl jako v tom DJingu a tak nějak vlastně, když to přeženu, od konce chaosu tě lidi vidějí na nějakých partích, jak hraješ 20 let. No, víceméně, no. Jo? No, a většinou... Byly tam nějaký ambice jako jiný typu, jako protože já se přiznám, že vždycky jsem tíhnul třeba k rádiu a jsem rád, že teďka jsem na rádiu Color, jako bylo tam třeba něco takového, nebo nevím, teďka napsat knížku, nebo udělat dokument, nebo já nevím. Ten DJing je pro tebe jako... No tam takhle, v tom DJingu já jsem prostě, tam jsem si jistý v tom. Jo, že vím, že tam přijdu a prostě dám to a jo, tady ty jiný ambice, jakože jako baví mě dávat ty sloky takhle, když někde ano. To, když něco napíšu, ale jo, rádio třeba, já třeba nejsem schopný moderovat, já jako neumím mluvit pořád. Repovat jo, ale moderovat ne. No, právě jasně. To ne, protože to vyjadřování a tohle, ani se vymáčknu, že jo, prostě. Jasně. To je peklo. A psaní knížky, jako taky jsem nebyl úplně extra slohař. Nebo víš, jako ty můžeš říct něco jiného, můžeš říct, hele, teďka jsem fakt vychytal ty After Effects a ty vole, chystám klip, jako víš, a tak. Jako, no, takhle, já jsem si za poslední léta ujel jako na střihání videa a tady na těch věcech a baví mě jako cestovat trochu, takže já si tam točím ty svoje videa a doma si to sestřihám. Učil jsem se v After Effects, tak mě baví si tam přidávat takový ty různý věci a různě to tam jako ladit a tak. Mm-hmm. A vlastně díky tomu vzniknul YouTube kanál Sovidea, což vlastně... Sovidea. Sovidea. Okay. Jako Soví videa. Jasně. A to vlastně jako ne, že bych byl YouTuber, protože já se tam vůbec neobjevuju. Vůbec tam... Čau, tady DJ Bass. Takže dneska uvidíte. No právě to tam není. Jasně. Tam jsou jenom třeba záběry a taky různý věci, jako že z cest a takhle. A vlastně dělám si to jako, co mě baví a okay. Koho to zaujme, ať se na to podívá, proto tam jako nemám nějak extra moc jako sledování, jasně. Ale držím to pořád takový v té rovině, jak mi to vyhovuje. To taková ta čistá zapálenost. Akorát třeba, když se podívám na to, co jsem dělal před x lety a co jsem udělal teď, tak tam vidím ten posun a to mě naplňuje, to mi stačí. Jasně. A nepotřebuji se nějak jako někde ze sebe dělat nějakou hvězdu. No. Když se vrátíme teďka do současnosti, jak ty jako vnímáš to, že jako tady tu lokální scénu, kdy byl si u toho zrodu, když to řeknu takhle, jako třeba hned po těch jako VVV a Kolča a Vorel a tak, jako, ale nějak to bylo to první, co se dostalo do té jako masy. A jak se díváš na to, jak to vypadá dneska? Jako v tom smyslu, jako řekneš, to je super, že je to jako rozmanitý a že ty lidi už dneska na tom fakt vydělají prachy jako a tak víš, jako že, nebo si řekneš, ty vole, strašný všechno, vole, baví mě tady dvě kapely. Vole. Hele, spíš to první, jako já jsem právě rád, že každý si, že se to rozvětvilo, že každý si svojí cestou dělá to, co ho baví, každý si v tom něco najde to svoje a prostě je to takový bohatý. Akorát teďka je, že jo, v těch devadesátkách, když jsem řekl, že poslouchám hip-hop, tak to bylo všem jasný. Jo, prostě věděli, co to je hip-hop. A dneska hip-hop je široký pojem. A když řeknu někde na veřejnosti, že poslouchám hip-hop, tak si všichni myslejí, že to je to, co hraje v rádiu. A to třeba vůbec není. Jasně, nebo jo. Už nikdo neříká slovo hip-hop, že jo? Právě, no, protože to je... No, no. No, tak jako, když řeknu, že poslouchám rock, že jo, a to je taky široký pojem. Rozumím. Tak hip-hop už je dneska taky široký pojem.
A já si jako ve všem najdu to svoje. Já jsem byl jako svýho času úzce zaměřený na různé věci, ale teďka vlastně jsem schopný si v lecčem najít něco, co mě baví, ale musí mě to chytnout. Jasně. Ale když mě to nebaví, tak to vnímám tak, že mě to prostě nebaví, ale neříkám, že to je sračka, no, prostě, jasně, protože jasně. Tomu prostě třeba nerozumím. Nebo tak. Rozumím. A je něco, co by možná překvapilo lidi, jako že by si řekli, ze současného českého rapu poslouchám, mám rád prostě ten horrorcore a tady ty partičky, ze kterého se potkávám. Ale jako, pánové, mě baví ty vole Robin Zoot třeba, nebo něco, víš, jako je něco takového, že bys řekl, ty vole, fakt rád, jako rád si poslechnu třeba tohle, nebo nevadí mi to, nebo jako cením tohle, jako. Co by o tebe třeba lidi nečekal? Já mám ještě hodně co objevovat, protože jsem toho teďka za poslední dobu za stolik nenaposlouchal. Nicméně jako, že vždycky, jako potřebu se posunovat a přidávat do playlistu další jako věci, protože vlastně když tam nic nepřidávám, tak mě to hraní už pak přestane bavit. To jasný. Takže to je prostě takový ten impuls, že tam... Což je mimochodem teda hrozná nevýhoda Seráta pro mě, že vlastně člověk se dokáže hrozně rychle zacyklit. Tady to hraju tady s tím, máš takovou tu rutinku, vole, a jedeš, vole. Jako no to je, tak, to je spíš taková záchranná brzda. Jo, ale... že když nevím, tak vím. Jo, ale mě baví jako právě experimentovat. I když hraju, já třeba si nikdy nic nepřipravím dopředu, já vždycky improvizuju. A teďka prostě něco hraje a já teďka to tam projíždím a tohle a protože, hele, tohle jsem dlouho nehrál. A najednou zjistím, že tyhle dvě věci jsem spolu v životě nemíchal a oni do sebe jdou a teďka s tím různě blbnu a si říkám, to je dobrý a já to objevím vlastně v ten moment, jako kdy to hraju naživo a vlastně to je to na mě třeba i vidět a vyzařuje to ze mě a ty lidi to třeba taky vnímají. To říkám vždycky, jako, no. Že vlastně je dobrý těm lidem to prodávat, že vlastně to musí vidět z tebe, že přesně, to baví tebe, přesně, že to není jako přesně tak, no. Laptop před sebe, vole, ty musíš jako ten do toho vlastně skoro hypuješ. No, já když si na tom ujíždím, tak já tam dělám hrozný píčoviny zatím, jasně. Já tam skáču občas a tohle. Záleží jako na náladě a na nějaký na rozpoložení, ale občas tam dělám hrozný věci. A jenom když se vrátím na to, já taky nejsem člověk, který by měl přehled o tom, co se děje v Čechách a slyšel všechno. Já většinou slyším všechno tak, že vím, že mám hlasovat do Anděla a poslechnu si všechny ty desky, které vyšly, jakoby několikrát, nebo některý si samozřejmě poslechnu i dřív, jako jenom si to projedu. Jo? Je třeba něco u tebe, že by si řekl, hele, a tyhle. Slyšel jsi tohle by si s ním poslechnout. Hele, tak třeba, ono je to teda z roku 2020 už ta pecka, ale mě v létě hrozně rozsekla pecka od Bitmana. Oh shit. Je to choroba, lebo to baví má robit si dokola piču a dejsovat, je ta pokora, toho tu nebola. Ohlady plno, kde zbytečná, za to pravda do huby je výtečná. To je ten rychlo repující slovo. Hrozně rychlo repující, ale on použil normálně oldschoolový sample, ale dal tomu prostě zvuk, který se dá udělat dneska a má to strašný koule. Já z té pecky mám normálně husí kůži na zádech. Okay. Jo, a takovýhle, to se občas takhle najde něco. A já jsem na to přišel úplně náhodou, opět jsem nechápal, že něco takového někdo dneska udělal a že to je takhle krutý a že to vzniklo prostě v Československu a že prostě úplně wow. Jasně. Takže dobře. To si poslechni, to určitě ti doporučím. Okay. A jak tomu krutej klip? Já jsem to zaregistroval, protože vím, že zase, protože já jsem hodně v kontaktu se Spinhenzem a vlastně Bitman je týpek od Strapa. No, jasně. Bublinky. Jasně. Dobrý. Ještě mě zajímá, jako, protože ty si vlastně, můžu říct slovem, grafik? Dá se to tak říct, no. Vidím na tebe nějaký tvůj věci, ty si děláš jen pro sebe, nebo teďka třeba lidi můžou jít a koupit si to? Jako... Tohle jsem si dělal pro sebe. Basa. No. Já chci tu basu mikinu. Jo. Ne, třeba lidi si to teďka řeknou. No hele, jestli těch lidí bude dost, tak o tom začnu uvažovat, ale zatím jsem si to dělal pro sebe, že to je na takový vizuální efekt, jako když hraju, tak aby to prostě mělo i nějaký vizuální efekt. Mě baví si takhle hrát se s těma věcma. Ne, tak jako často se stane, že člověk někam přijde a jde se vychcat a najednou na benzínce, vole, já nevím kde, ty ve Vimperku vidím, vole, DJ Bass, vole, že jo? Jako, jo, ne, no, takže... jo, to je taky taková moje úchylka, vlastně si dělám si samolepky, abych prostě, když někoho takhle potkám a někoho to baví, tak abych mu měl co dát takhle do ruky a... Jasně. A...
a prostě, aby si to ty lidi zapamatovali, že jo. OK. Poslední taková otázka, co ty a všechny ty jako sociální sítě, jako vnímáš to tak, že jako baví tě to, nebo musíš to dělat pro to promo, seš v tom vlastně jako doma, rád tam sleduješ ty svý kapely třeba, nebo jak ty to máš jako? No takhle, já jsem před lety přišel na Facebook především kvůli tomu, abych se tam založil právě tuhle stránku a tlačil to, abych lidi jako informoval, kde hrajou a tak, aby prostě jasně. byl ten přístup k informacím jako přítěm. Jednostranná lidem, prostě věc. Aby prostě... Umíš pracovat s tím svým jménem, takhle bych to podtrh. Jakoby. No tak snažím se, no. A je to těžký, jako, aby to zase nepůsobilo jako narcismus a na druhou stranu, aby zase... abych nebyl moc jako zatáhlej. Jasně. Takže takhle se snažím. Jsem toho neslyšel slovo zatáhlej, člověče. Jo, za našich mladých časů se to říkalo. No a takže začalo to tím a samozřejmě potom jsem tam potkával lidi, jako který jsem znal jako mega a neviděl jsem je mega a tak jako vznikaly ty konexe takhle a tohle a pak už jsem to jel. No. A vlastně Instač jsem si založil poprvé loni v červenci, kámo. Okay. No, že jsem vlastně poprvé jsem si ho založil loni v červenci, že jsem ho vlastně do té doby jsem ho neměl vůbec. Protože si nechtěl, protože... Nevím, nějak... To přišlo až tehdy, jakoby. Nějak jsem jako úplně do toho nechtělo a pak jsem jako viděl, co se s tím dá jako dělat, tak jsem... Ne, tak jako do toho šel a takhle, mě se do toho pak nejdřív nechtělo kvůli tomu, že zakládat se ho takhle pozdě jako a nahánět jako ty ano, sledovače. Je to těžký. Že vlastně jako už nedosáhnu toho, čeho bych dosáhl, když ano. bych si to založil před x lety. Ano. Nicméně nakonec jsem to udělal. No. Ne, tak jako zase, já jsem člověk upřímný, jakoby, jo. Čili mně se líbí v tom, že bych si řekl, ty vole, jako my lidi na 40 prostě, ale najednou ty si tam vysmrkneš jako jednoduchou animaci, kde hraješ nějaký jo, termíny. Jo. Víš, jako že... Jo, to jsou ty hračky z After Effects. Já no, tomu rozumím, no. ale vlastně víš, jako no. má to nějaký jako ksicht, jo. No já se snažím super, právě, jakoby. Já když se pro něco natchnu, tak si to jako si to vychutnávám, no. Jo, protože já se přiznám, velké přiznání, já mám 95% lidí z Československa skrytejch. Jako. Mě tam je potřeba, já tam chci jenom vidět ty svý oblíbený umělce a s nima třeba komunikovat, protože já nepotřebuji vědět, co měl kdo k obědu, nebo jako, že je zrovna tady. Jako, jo. Prostě já ten čas potřebuji jako šetřit a využívat ho efektivně. Ale mám pár profilů a třeba i tebe. Tak potřeba, to si cením. To si ne, cením. Protože vlastně víš, jako mě to vlastně říkám, ty vole, jako my v našich letech a ty se doma děláš s nějakým videem a my si tady řekl, aby on tam vidí 24 hodin, ale vlastně to je to super, že to není jako, protože zase já v roli, kdy se snažím objevovat mladý beatmakery a vydávat jim jako tady desky, tak prostě vidím, že ty lidi vůbec tady ten svět nechápou, jakoby. A my 40 plus jako vlastně chápeme aspoň to, že musí to nějak vypadat a je, není to jako nutný zlo. Máme k tomu nějaký vztah, čili kdyby mě to sral, to nedělám vůbec, jakoby, jo. Ale víš, jako, že se mi líbí, že jako, ty vole, že to má jako úroveň, jakoby, jo. No, tak já právě jsem vždycky jako si dvakrát rozmyslím, než tam něco dám, aby to prostě nezačalo někoho srát, že jo, aby tam byly hlavně jako věci, které mají nějakou jako sdělovací hodnotu. Jasně. Nevím, jak jasně. to vyjádřit. Jasně, ne, ale prostě je super, jo, protože ten důvod, proč tam třeba někdy člověk je, tak pro mě je to takový, že jako sledují ty oblíbený svý jako producenty a tak dále. Tam mě hrozně baví to, že je to zase pro mě otevírací kanál pro nějakou komunikaci, jo, že tady odepíšu jako tady něco napíšu, jako označím, já nevím, teďka naposledy, já nevím, Elzaj, jako, a týpek mi se jako odepíše a komunikujeme, víš, a řekneš, ty, to je vlastně super tady přes Instagram. Jo. Ale druhá věc je ta, že mně se jako líbí, že tady vidím jako DJ Bass, prostě tady animace a vidím jako celý měsíc zra, řeknu si, to je skvělý, že prostě jako furt i ten, jakoby, ten rank tady toho jako 2000 now boom bapu, víš, jako, protože já si to taky rád poslechnu. Ne jako pořád, protože
furt si rozděl, jako asi nebudu poslouchat jako Lords of Underground do smrti, protože mě ty škopky serou, ale vlastně mám rád jako beaty, který jako řežou, rozumíš mi, jakoby, jo, víš, jako, jo. Jo, a to je přesně to, co chci říct já, že já vlastně si nedokážu zaseknout v roce 93, protože už by mi to lezlo ušima. No jasně. Ale prostě, ale ani k tomu není důvod, protože ano. Oni furt vznikají krutý věci, které jako jsou kompatibilní, když to takhle řeknu, že prostě mě to zvedne ze židle. A třeba já jim Public Enemy z roku 2017, jako, to je prostě bomba úplná. Jako, jak sdělení, tak i prostě beaty, tak jako proč se zasekávat někde, když prostě vzniká spousta krutých věcí. Nebo ten zmíněný Bitman, nebo spousta dalších. Já teďka to z hlavy jako nevysypu. Ne, to je v pohodě. Jo, těch jmén je spousta a jako jsem za to rád. No jasně, vlastně... A tady mě teda napadá ještě jedna otázka. Jo. Teďka často se mi stává, že slyším něco, co mladí lidi jako mají hrozně v hypu. Občas se zkázím, že jako já dám do Insta Stories nový, vole... Ty vole, jak se jmenuje, ty vole. Nový Future, zní přesně jako tady ta pecka z roku 87. Jako. Tohle to zní jako přesně takhle. Že mám pocit, že my, jak už nám je tolik, kolik nám je, tak jsme jako těch stylů, protože dřív bylo jenom to rádio a televize, tak jsme navnímávali všechny ty zpěvačky, depešáky, tady ty příchody. Takže třeba vím, že dneska nebudu teďka jmenovat, jeden český producent mi poslouchal svůj desku, já mu vypšu. Hele, je to super, ale přijde mi to jako depešáci přidaný o nový synťáky. Slyšíš tady to teďka ty taky, v tom smyslu, že řekneš, ty vole, ale to je takový to retro, ale 20 let zpátky, který my jsme moc neměli rádi, jakoby, jo. Cítíš to tam taky teďka v té muzice, ty trendy, jako? No, já právě, to je přesně ono, že já třeba ty osmdesátky... Nemám rád vlastně. Prostě mě nebaví, no. To mi přišlo taky, že lidi objevili synťáky a všechno bylo hrozně syntetický, přehnaně. Mě naopak baví jako šedesátky a sedmdesátky, jo. Jasně. A když disco, tak sedmdesátky prostě. Jasně. A pak, jak to šlo do těch osmdesátek, mě to vůbec nebavilo. Ne, protože... Ale na druhou stranu, jako třeba depešáky zase cením, jako. Já taky. Protože to zase mělo jiný koule. Jo, to já na 100%. No. Já na 100%. Jenom jako když... jenom přemýšlím nad otázkou, když někomu je dneska 20, tak se narodil v roce 2000, takže nemohl tady to slyšet. No, a teďka slyší tohle a řekne si, a já jenom nesnáším takový to, tohle to je ten progres, to je to nový, musíte se pořád řeknu. Ne, tyhle, to zní přesně jako tohle, jako tady ten hit, jakoby, jo. A jenom pro mě to, jako to recyklace. A to záleží. Já se často setkám s muzikou, kterou říkám, tyhle, to je recyklace roku 92, tyhle, ale úplně totálně. Hmm. A ještě takový ty jako úplně mainstreamový hity samplujou ty mainstreamový diskotékový hity, takový ty jak se tomu říkalo, dance floor music a dělají to dneska. A to úplně, když slyším, tak úplně jako ty vole, to jako ne, ty vole. Jako ne, no ono právě, že v každý době jako někdo čerpá zase z jiný nějaký doby a různě to takhle se propojuje. Třeba nevím, v těch devadesátkách oni čerpali zase z funku, který byl x let předtím a těm lidem, kteří zažili ten funk v mládí, tak jim to taky takhle připadalo, že někdo jako... Yeah. Jo, třeba Public Enemy, to je prostě vysamplovaný James Brown z velké části jako v těch prvních deskách, že jo? Ano. Ale prostě pro mě to má koule, že jo? Ne, o tom žádná. No. A je jenom vlastně zajímavý, jak právě si říkám, že je to možná i naše výhoda, že ten rap s náma jako vyrůstal a když přišel sem a my jsme jako u toho byli, tak to jako, že to mě na tom hrozně baví. Si žije svým životem prostě. Že si žije svým životem. A on je rozvětvený na všechny strany. Tím dokážeme pochopit, že jako někdo, kdo miloval Stony a potom slyšel možná v našich letech, jako nosili jsme trička Doki Dok, ty vlastně, kurva, co to je. No. Víš, jako, a možná já jsem v tom, když někdo řekne Future a já řeknu, ne, to zní stejně jako tohle, nebo tohle zní stejně jako tohle, nebo tady ta dance deska zní stejně jako Kajtranáda, akorát vy nosíte všichni, chodíte bez ponožek, ty vole, jak dementi, ty vole, máte všichni stejný účesy, jak Lukáš Vácha, ty vole, vypadáte jak přes kopírák a říkáte, že to je progres a musí se posouvat. Víš, jakože s tím já někdy tak jako trošičku prostě bojím. No, ono záleží, čemu se říká posun. Takže my se posuneme asi jakoby ke konci. To znamená, já jsem hrozně rád, že jsi tady přijal pozvání, nejsou taky ty blabla keci, ale... Díky za pozvání. Já tady ty videa vnímám tak, že je dobrý vždycky
slyšet něco trošku, já nechci být ten zpátečnický, jo. Na druhou stranu si myslím, že dneska se najdou lidi, kteří rádi slyšejí tady to, že jsou ty, kteří si hledají ty informace, že jenom nekoukají na ten TikTok a na Instagram, víš, a nový tenisky, dobře, jo, stlousnul 3 kila, a nová kérka, OK, víš, ale... Jo, co měl dneska k obědu? Rádi si poslechnou prostě jako, že takovýhle informace, já jsem rád, že jsi jako tady pošaroval. A jenom se ptám, tvůj nějaký jako výhled, protože pochopil jsem, ještě než jsme začal natáčet, že jako třeba to cestování, a to není tak, jako vezmu kameru a jdu tady, protože cestovat, já to vedu tak, že jako kurva, my furt se tady honíme někam, vole, do, já nevím, nějaký ostrovy, ale nikdo nebyl, ty vole, pořádně na Šumavě, když to přeženu, víš, nebo jako máme, všichni jsme byli stokrát v Krkonoších, ale nikdo jsme nebyli v Humpolci, vole. Ale tady taky třeba hezky, nebo já nevím, víš, jakože... No, takhle, já vzhledem k tomu, že když mám možnost jako si jet někam zahrát, tak já si to právě spojím s vejletem, což je velká výhoda, že já vlastně jako už jsem leco zprocestoval právě počer díky tomuhle. Jo, známe každou benzínku? Co? Znáš už každou benzínku? Skoro, no, ale já už se jim vyhybám. Jako, já taky samozřejmě. To je humáč, ale... Je to prdel. Je to prdel. to rozhodně. No, jako rozhodně jako chci cestovat. No. Jako já nejsem jako doví, jaký cestovatel. Já jsem něco mezi turistou a cestovatelem. Jo, že nedávám nějaký punky nebo nějaký prostě hardcory, že bych někam jako jel, kde nějaký jako velký riziko nebo takhle. Já jsem si ulít na řeckých ostrovech před lety a tak jsem si říkal, každý rok chci jeden řecký ostrov a chci je procestovat jich co nejvíc. A když jsem zjistil, že jako vlastně samotná letenka mě vyjde dráž než celý zájezd takový s ubytováním od cestovky, tak jsem si prostě dal tu cestovku, ale tam jsem si půjčil káru a projel jsem si ten ostrov celý a všechno jsem si to prostě, chtěl jsem ho poznat celý, jako pro mě jako válet se celou dobu na pláži, to je prostě pro mě peklo. Za trest. Jasně. Já třeba, když přiletím a jsem unavený, tak jako do večera na té pláži ležím třeba, ale druhý den se vstanu a chci pryč někam. Jasně. Ale já jsem jenom tím chtěl říct, že vlastně jakoby, bavili jsme se taky o tom před začátkem, že jako ty zážitky jsou hrozně důležitý. To. A jako když se řeknu, co jsem dělal o víkendu? No, žral jsem čipci a čumil jsem na Netflix, versus jako byl jsem... tady pod hradem a prošel jsem si nějaký lesy a bylo to tady 20 minut za Prahou, tam mi to přijde furt jako lepší. A pak už pro mě jedno, jestli to je tady za Prahou, nebo v Řecku, nebo ve Španělsku, nebo v Africe, jo, pak už je to jenom o té investici a o těch možnostech, víš. Jo, jakoby, jo. Když někde žiješ a jsi tam furt a už jsi všechno prolez, tak už taky jako je víc těch víkendů, kde ležíš u těch filmů, jo. Nicméně já třeba, když někam nešlo je, tak já jsem byl rád, že si aspoň zajedu na jeden den do Drážďan. Ale i Drážďany jsou skvělý. Tam je to super. Nebo prostě, teďka nedávno prostě jsem sednul na bus a jel jsem prostě do Jelení hory na celý den, prostě do Polska, kde jsem nebyl dlouho. A úplně tam objevuješ prostě místa, které jsou kousek, objevuješ tam věci, které vůbec by tě nenapadly, že by tam jsou. By the way, když seš u toho odleto, tak Polsko. Pokud se ta situace uklidní, já jako Polsko asi teďka jakože v klidu, ale Polsko je ten rok pro mě to číslo jedna, jakože Gdaňsk, jako úplně nahoru. Ten mě začal jako, taky lákat, no. A pak jako digging toho polského jazzu, protože my jsme tady za komunistů měli jenom jako předělávky světových hitů, akorát všichni vlastně říkali, že to tak není a objevíme to až teď, ale ty muziky, které tam měli. A druhá věc je, že vlastně dva mý troufnu si říct, jako dobrý známý lomeno kamarádi, tak jeden je z Oaklandu a jeho strejda děda je pod ním pojmenovaný jedno náměstí v Polsku a on nikdy nebyl v Evropě, tak tam chci jet a vyfotit mu to. A druhé je Miles Bonny, který ho možná jako znáte, blablabla, bla, bla. Tak my jsme často v kontaktu a vlastně jeho původní jméno je Miles Bonikovský a má kořeny v Polsku a taky tam jako něco chci s tím lesím jako udělat. Takže jako Polsko je pro mě teďka jako velká věc, jako, kterou chci jako hodně projet. Prostě. Ne, fakt, že Polsko je pro mě taky docela ještě neobjevený. Protože já vlastně kromě těch hraničních, příhraničních jako míst, jako jsem to moc neprojel. Akorát jednu dobu jsem, byl jsem teda jednou ve Varšavě a pak jsem byl jednou v Krakově, ale ten si chci dát znova a na díl teda. Jasně. A
A jinak jako jsem Polsko jako skoro nepoznal, takže no. jako to mám taky před sebou. Nemusím někdy skvělý, že vlastně nemusím no. letět ty vole jako 13 hodin. Právě stačí no. zajet tady přes hranice. Právě, že no. jo, jako. Právě. A, ale jako proč neletět zase 13 hodin, jo? Já to miluji. Vlastně já, když to přeženu, tak já to mám jako jednoduchý. Já od roku 2012 se snažím jenom lítat jako do Kalifornie kvůli muzice, kontaktům a tak. Jo. Já, ale jakože víš co, to Polsko je tady v sobotu ráno se seberu a jsem tam, víš, jakože... Já jsem, já třeba v roce 19 a v roce 20 jsem nějaký v období, že ob měsíc jsem prostě se sebral a jel jsem třeba na 4 dny do nějakého města. Takže jsem si dal Barcelonu, dal jsem si Lisabon, dal jsem si, co jsem si dal ještě... Jo a prostě takhle, takhle a tam prostě si to všechno vychytá, že jo, ubytování, všechno a teďka si to tam prolejzáš a objevuješ. Yeah, a já si z toho dělám ještě ty videa a tohle mě hrozně baví. A teďka během covidu tohle mi strašně chybilo, mám šílený absťák, šílený. Teďka konečně jsem se dostal aspoň na hory po 2 letech. A jenom si říkal, ty jsi byl v Andoře. V Andoře, no. Že všichni jezdí do Alp, víš, tak jako... Pozor, já jsem ještě v roce 20, těsně před covidem, protože jsem se vrátil a spadla klec, tak jsem byl normálně v Gruzii na horách. Normálně jsem byl, normálně to byla příležitost prostě jít si zaližovat do Gruzie, do Gudaury. To je takový lyžařský středisko, který vypadá skoro jak v Alpách, je to tam fakt má úroveň, ale jsou tam úplně jiný ceny a je to nádherná země. Příjemní lidi a výborný žrádlo, všechno, to je prostě, tam bych se chtěl ještě podívat do Gruzie určitě. Nicméně právě teďka byla ta příležitost si zajet do té Andory. A do Alp samozřejmě chci znova, že jo, to je jasný, ale tohle prostě byla možnost zase se podívat úplně na nový místo. Že já jsem v Pyrenejích, že všichni měli do Alp v Pyrenejích a ty jsem do Andory, jako proč? No. Protože jsem chtěl poznat Pyreneje, chtěl jsem poznat Andoru, protože jsem tam v životě nebyl, tak jsem to chtěl zažít a chtěl jsem si tam zaližovat. A tam akorát bylo peklo, že tam se jede autobusem a jede se tam autobusem asi 25 peklo hodin, dlouho. Kámo, jako to je peklo, tyjo. Ale stálo to za to. Jasně. Stálo to za to, protože takhle, když se jede na lyže, tak ono... Ono se dá letět do Barcelony, že jo, od tamtať je to asi 200 kiláků, ale když taháš ty lyže a všechny ty věci, tak to se ti prodraží docela. Někdy tu kombinaci no, prostě musíš vymyslet no. a někdy ho ubytuješ. Nebo, to, se, že dá, prostě nebo se dá jako letět a všechno si tam půjčit. Já jsem zvolil ten bus a jako neletuju, protože to bylo prostě... To je úplně v klidu. Jako to bylo prostě bylo to super, já jsem za to rád. A je lepší někdy si užít 10 míst než jedno, za který zaplatíš jako za těch 10. Že jo, jakoby. Přesně tak. No. Takže já než to jako to někde vyházet, to si radši dám jako luxusní večeři a pořádně si to užiju. Jasně, když si řek, ty vole... Když si řekl, vole, Barcelona, Marseille, tak to mi napadá na ty vole, jedna z mých prvních dovolených, protože já jsem vždycky celý léta makal na festivaly hudební, takže jako to přišlo až později. Byla jako s Filipem Spio, s tím rozhovorem mám. Jako. Moje první dovolená, ofiko, byla s Filipem a s David Pravda, a.k.a. DJ Enemy, takže jo. Musíme dát rozhovor, psal jsem ti, musíme to dát, ty vole, s Pravdou, s Enemym. Nicméně, teda Poslední last dotaz, jako nějaký vize do budoucna cestovat, hrát mejdany. Cestovat, hrát mejdany a jako ještě dát nějaký pecky třeba a co já vím, co přijde, no hlavně, aby přišly nějaký pozitivní věci, něco, co mě bude inspirovat a posune dál a tak. OK, OK. Já teda jenom za sebe říkám, že a nejsem takový, já vůbec nejsem týpek, jakože by teďka tady skákali a přemýšlel a doporučoval něco, jako, ale jestli vám to label dovolí něco, je ta doba klidně něco vydat jako retro úplně v pohodě. Za mě. Počkej, vydat retro? No, jako re-release, chaos, deska, něco, remix, jako a tak, jako nevím, jestli jste vlastně vůbec na digitálních platformách ty desky jako a tak já dále. Já myslím, jo. Že jo, já myslím, že to tam je někde. Okay. Takže lidi, když se zadej chaos, no, tak prostě to najdou. No, jako na Spotify, tady na těch, vím, že na tom, na iTunes, tam to je určitě. Okay, dobrý.
jestli to tam ještě je, ale vím, že tam bylo. Jasně. Tak jo, takže my jsme na konci, jenom připomínám, koho se nebaví na nás dívat, tak si to může poslat jako audio na všech podcastových platformách, přesně jako Spotify, Apple Podcast a tak dále. Jednoduchý další rozhovor. Pufas, tohle byl Bas, já ti moc krát děkuju. Já děkuju za pozvání. Jednoduše lidi tě najdou na Instagramu jako Bas, DJ Bas. DJ BA2S nebo DJ BA2S, nebo si dej stránku ba2s.com a tam se proklikáš do všeho. Tak byste se proklikali, víceméně dokoukali až do konce. Vidíme se u dalšího rozhovoru. Pufas, Krim.cz. Nazdar.